Náš redaktor Štěpán Tomšů se telefonicky spojil s očitými svědky včerejšího a dnešního shromáždění v Praze. Nejprve hovoří s členem výboru na obranu nespravedlivých Václavem Bendou. Pane Benda, je pravda, že dnes pokračovaly na Václavském náměstí demonstrace? Ano, určité události se dějí v centru Prahy. Já jsem osobně projížděl horní stranou Václavského náměstí asi ve čtvrt na pět. V tu dobu bylo okolo sochy svatého Václava zhromážděno tak 500-600 lidí. Pokud jsem byl informován od očitých svědků, tak později začali lidé skandovat. Byl také pronesen ten jakýsi proslov, kde už se především upozorňoval nebo potrhoval skutečnost, že včera byl na místě ubit těmi pořádkovými jednotkami 20-letý student. Jeho jméno je tedy vysokou pravděpodobností Martin Šmíd. Nepodařilo se nám ještě přesně zjistit, z jaké je fakulty. Tak to je něco úplně nového, o tom jsme zatím neměli ani jednu zprávu. Ano. K tomu došlo na národní třídě? Teď tam jaksi po celé odpoledne a večer jsou nějak různě udržovány a obnovovány svíčky nebo takový památníček na místě, kde tedy ten student byl sražen. Jestli teda zemřel na místě nebo jestli zemřel v nemocnici, to nevíme, ale nicméně jeho rodina byla informována, že tedy podlel svému zranění. Pokud jde o tu dnešní manifestaci, viděl jste tam obrněné transportéry a policisty s psy, nebo to nechali být? V té fázi, kdy jsem tam byl já, tak tam jaksi policie nebyla zjevně přítomna, nebo aspoň ne ve větším rozsahu, je v poslední době na Václavském náměstí normální. Potom byli ti manifestanti nějak jaksi vytlačení, do vyzvání k odchodu nastupující policejními jednotkami směrem dolů přes Václavské náměstí. Jejich počet zřejmě se s tou zrůstal a prošli až na národní třídu a zhruba v prostoru Perštína jim byla přehrazena cesta zase těmi pořádkovými jednotkami s bílými přilbami. Že by tam byly obrněné transportéry, jsem neslyšel a byli tak nějak různě zatlačováni a rozhánění do postranních uliček. Jestli se ještě něco děje nebo něco probíhá, teďka nevím přesně. Nicméně asi tak před hodinou tady pod mými okny projížděla kolona těch velkých policejních kamionů směrem do centra města.